dalším zastavení, ve kterém budu pokračovat v povídání o vztazích mezi klukama a holkama. Pořád tady opakuju, že jsme dvousložkové bytosti. A tomu odpovídá to, že i naše vztahy jsou dvousložkové. To znamená, i ve vztazích se uplatňuje tělo poněkud jiným způsobem než duch. Tělo se ve vztazích mezi klukama a holkama uplatňuje svoji biologii. To znamená, na tělesný rovině, která je spřažená s rozumem, jde zejména o reprodukci, o rozmnožování. To znamená o záležitosti rodiny, dětí a tak. Na úrovni ducha jde o cit a touhu, to znamená, tam jde o romantiku, o lásku, o lidskou blízkost, o pozvedání ducha, o vzestupné proudy. A naše vztahy jsou tvořeny oběma těmito komponentami. Obvykle. A já tady potřebuji zdůraznit, že pozemská morálka je zcela spřažená s biologií a je zcela v jejich službách. Jo? Morálka má smysl především pro biologickou funkci vztahu, protože morálka zabezpečuje, aby vztah fungoval tak, aby v něm mohly vznikat děti a vyrůstat, aby měli rodinu, aby vznikla rodina, která se o ty děti postará. Jo? Ale my nejsme jenom fyzické bytosti, my jsme taky duchovní bytosti. A na duchovní rovině jde o to, aby ve vztahu jsme prožívali lidskou blízkost, romantiku a pozvedání ducha. A z toho plyne, že naše tradiční morálka je trochu obrácená vzhůru nohama, jo? Protože ona považuje za to nejvyšší biologii. A pokud člověk má nějaké romantické touhy, tak je to označováno jako tělesnost v křesťanství. Ale v skutečnosti je tomu přesně naopak. Jo? Tělesnost je biologie a romantika a lidská blízkost je duch. Já tady nefilozofuju jen tak nadarmo. Jo? Tohle velmi těsně souvisí s duševním zdravím, protože většina lidí, kteří ke mně přijdou do terapie, tak s tímhle mají problémy, neboť s tímhle má problémy celá naše civilizace, protože tabu, které se tady předávají na morální rovině, lidem velmi komplikují prožívat šťastný, naplněný a harmonický a smysluplný život. Protože pokud je biologie nadřazena nad cit, tak to nemůže dobře dopadnout. Ja? Tohle nadřazení, se domnívám, je pozůstatkem dřívějších pořádků, kdy každý majitel každého panství a každý král a každá církev chtěla mít co nejvíc lidí, kdy množení bylo něco, co mělo jako strategickou prioritu, a proto ta morálka je postavená tak, aby podporovala především biologickou reprodukci. Jo, proto biologická reprodukce byla nadřazena nad všechny ostatní kvality a byla prohlášena za něco nejvyššího a za něco Bohem chtěného a všechno ostatní bylo prohlášeno za nižší a za zakázané a za to se upalovalo. To znamená, tohle bylo předmětem mnoha velice, bych řekl, úzkostných tabu, které dodnes jsou v naší civilizaci aktivní. Já se tady chci podělit o jednu takovou svoji smutnou vzpomínku a tímto se omlouvám všem zúčastněným, kterých se to týká. Když mi bylo nějakých 30 let, byl jsem ženatý, měl jsem dvě děti, četl jsem nějaký indický román, ve kterém žena umírala v náručí svého muže a říkala mu před svojí smrtí: ještě jsem se tě nenabažila, chci si tě ještě zamluvit i do příštích životů. A po mně to sklouzlo jak po mastném papíře. Já jsem to vůbec nebyl schopen jako pobrat jako něco hezkýho. Já jsem měl pocit, že autor lže, že to prostě není možný, protože já jsem tohle ve svém životě neznal. Jo? Já jsem si tak představoval, že kdybych já umíral a seděla u mě moje žena, tak já bych cítil něco jako: bože můj, to jsem rád, že nám to už končí a už tě nemůžu ani vystát. Jo?
je to ošklivý a znovu opakuju všem zúčastněným se omlouvám, ale je to úplně normální. A teď říkám to proto, že naše vztahy byly morálně dost v pořádku. Jo? Stejný to bylo s mými rodiči. Tam taky ty vztahy byly morálně naprosto v pořádku a já jsem jiný neznal. Jo? Takže jsem si zprodukoval manželství po vzoru svých rodičů, kde to biologicky fungovalo, morálně to bylo v pořádku, po čistotě nebylo ani památky a lidská blízkost byla naprosto nulová. To znamená, já jsem v tom nebyl rád a vůbec mě nenapadlo, že to není v pořádku. Já se potřetí všem zúčastněným za tohle omlouvám, ale já jsem je skutečně vlastně doopravdy neměl rád. Já jsem tam sloužil jako nebo relativně dobře fungující otec, jenom proto, že mi to přikazovala morálka. Takže s odstupem několika desítek let můžu říct, že ty naše vztahy nebyly čistý. To nebylo o lidské blízkosti. Tam prostě my jsme si nebyli blízcí, my jsme plnili biologickou roli. A já tady okolo tohohle tématu kroužím, protože potřebuji nějakým způsobem sdělit, že biologická role není nejvyšším naplněním lidského života. Jo, ačkoliv nám to bylo tady 1000 let vštěpováno, tak to nezačalo jenom proto být pravdou. Jo. Já mám plnou ordinaci lidí, kteří na tohle dojíždějí, kteří mají prostě rodiny, mají děti a trápí se v tom hrozně a říkají, jak je to možný. A teď lidi kladou otázky takové, které svědčí o naprostém nepochopení těchto jednoduchých principů. Třeba někdo se mě ptá, jak je možný, že moje žena mi není blízká. A já tady veřejně odpovídám, a proč by měla být? To jako tou svatbou se ta blízkost má jako zařídit. Teď svatba je formální úřední úkon, ale pokud jste si, milý pane, vybral holku, která vám nebyla blízká před svatbou, tak po svatbě vám rozhodně blížší nebude. Jo, i když to bude morálně naprosto v pořádku. Takže já to trochu shrnu. Jo? Jsme dvousložkové bytosti, a na úrovni rozumu a těla jde především o reprodukci. A morální příkazy a zákazy, morální tabu se týkají zejména ochrany reprodukce. No to jako není špatně, že? To má svůj smysl, aby reprodukce probíhala podle nějakých pravidel a děti, aby měly rodiče, jo? Ale není to nejvyšším naplněním života. A proto tady veřejně vyhlašuju, že jsme také duchovní bytosti a že naplněním duchovního života je lidská blízkost. Lidská blízkost je duchovně vyšší hodnota než biologická reprodukce. A já vám doporučuji, abyste ji hledali usilovně a abyste svůj život naplnili lidskou blízkostí, protože teprve vztahy, které jsou naplněny lidskou blízkostí, tak jsou čisté, protože potom jsou ty lidi spolu, že spolu chtějí být. A tohle je čistota, to je upřímnost až do dna, jo, když jste s někým proto, protože s ním být chcete. A já vám přeju, ať máte takový vztahy, ve kterých být chcete. Protože nad to není. A kromě toho taky všechno dobrý a hezký a hodně lásky ve všech podobách.